OK, takže zdá se, že tam ještě vydám tohle další random vlog a jdu zase po stejném mostě jako ve středu. Můžete si všimnout, zase silnice, akorát to trošku víc fouká, což je blbý, ale zase někdo jde, ale co, komu to vadí, že jo? Takže doufám, že se vám líbí denní random vlogy, teď budou možná vycházet častěji, což bude asi super, protože budou častější videa. A dneska jsem byl samozřejmě zase u zubaře, jak jsem říkal ve středu, protože dneska je pátek, nevím, jak jsem vidět. A bylo to docela v pohodě. A chvilku počkejte. Bylo to celkem v pohodě, protože dneska jsem měl vlastně injekci na umrtvení. Pořád ještě necítím tato tu část, je to dost na hovno. Taky nepříjemný, protože když vlastně zvednu ten rec, tak ještě ty zuby jsou docela citlivý. Takže je to dost nepříjemný. A hlavně, jak necítím ten rec, tak je to strašně nepříjemný. A úplně totálně nepříjemný. A co jsem koukal, tak dneska už je to 175 vodově ratul, včera to bylo ještě 174. Takže se někdo přidal, což je super. Nevím, jak jsem to vidět, tam jde další člověk. A tak. A pokud vím, tak pokud vím, tak už mám 21 659 shlédnutí, což je taky úplně neskutečný číslo. A ještě něco jsem chtěl říct, teď nevím co. A další člověk. No, něco jsem chtěl říct a vůbec nevím co, ale hrozně to fouká teda. To se omlouvám. A dneska to bylo teda, jak říkám, v pohodě u toho zubaře, protože fakt dělá jenom tenhle ty dva zuby a nemůžu zvednout vlastně hned, protože fakt ho necítím. A je to strašně hodno. A docela dost fouká, takže kdyby se slyšel nějaký zvuk, tak za to sorry. Protože fakt úplně skutečně fouká. A není taková zima jako včera, což je super. Ale fouká dvakrát tolik. A všude je mokro, teda jako takhle. To asi vidět není, ale je fakt mokro, takže docela fajn. A tyhle fouká jak svině. A zase zalezu se na vnitř na chvíle, asi je to nejlepší. Tak to tady aspoň nefouká, což je fajn. A jak jsem říkal, tak mi dělal vlastně tohle ty dva zuby a to je strašně příjemný. A jde vláček, jej! Sakra. Fouká docela pěkně moc toho vlaku. No. Takže jsem vlastně teď zase na sezimáku, jak se dá říct. Tamhle je most, nevím, jak ho vidíte. Tak toho uvidíte možná. No, taky jsem zjistil, že ta kamera na videu je úplně otočená, což je úplně na hovno. Ale co se dá dělat? A jinak si myslím, že nic zajímavého nezměnilo. Takže tak. A každopádně budou možná i nějaký teď vlogy, protože mě napadl úplně totálně dobrý nápad, který bych chtěl zrealizovat. Takže se to možná natočí. Možná to natočím, no. Ještě uvidím, jak to vyjde, protože já musím nejdřív vymyslet, jak to udělám. Protože to chci udělat nějak inteligentně, aby to vypadalo dobře. A pojede další vlog z druhé strany. Tam má zelenou. A myslím, že to bude taky rychlý, ale s tím jste. Jinak kdybyste se ptali, proč, jak to vím, protože bydlím hodně blízko kolej, takže tak nějak vím, kdy jezdí vlaky. No docela fouká, ale zpátky na chvíli. Fouká docela dost. Takže
Takže tak, a to už bude asi všechno, protože to mám zase 5 minut. Super halus, protože vždycky to utíká strašně rychle. Takže já se s váma loučím. Dejte like, odběr, popřívajte komentář. Nebo se kouknete na další videa. Mějte se hezky a čus.